Peťa Lunga. Peťo, co pro tebe znamená úhody? Úhody? Úhody na podloží. Pro mě jako Zlíňáka. Jako Zlíňáka z Malovic. Je to prostě krása, jak se lidé dovedou sejít, jak se dovedou zaspívat. Je to nádhera, když slyším své kamarády o půlnoci, v jednu, rozcházet se. A je to krása, když lidem dáme nějakou radost. Tak děkuju.